konečně. Dejte si pusu, sestry. Dej mu ten míč. Ale furt jenom ona, víš co, Steffi? Ne, už chtěli budeš ty. Čumina. Řekni čau, habo. Čau, habo. Nečit. Čet. Řekni Alenka. A Janko. Jú, Alenko, čau. A řekni Steffi. A pošli mi pusu. Takhle. Alenko, čau. Čau, a Janko. A řekni ještě Alenko, ahoj. A Jenko. A dej mi pusu velkou. Velkou mi dej pusu. Prcku. Dej mi velkou pusu. Pošli mi pusu. Velkou. Otoč se. No a teď mi dej pusinku. Velkou. Alenko, řekni. A Jenko. Řekni, pojď sem. Tam nechoď dolů. Dolů nechoď. Čo? Tatu. Čo? Tatu. No. Šup. Jú. Ještě.